Takže ahojte lidi, toto videjko je, že jsem konečně Star Rider, takže bych začala novou sérii projížděk, což bude, že budu plnit úkoly a vy tu budete se mnou. Možná se do budoucnosti zlepší grafika a tak, ale to ještě uvidím. No a jdeme na to. Máme tady Spigbony a jdu to teďka udělat, takže jdeme na to. Jdeme na tebe. Zajímavý. Tak jo, takže jdeme. Asi k starostovi. Neumím řídit, když tak se nedivte. Jsem levá na řízení koně. A jinak mám Star Ridera na 3 měsíce. Takže, počkej, ne, to ti nemáme říct tobě. Takže tak, s tou Pigbony znám to znám jakoby dobře, protože jsem koukala na jednu youtuberku, která to natáčela, takže tak. Tak doufám, že to dá z Pigbony. No, asi, jo, je to asi ono. No, takže tak, budu natáčet možná i nějaký příběhy. Jsem v 7. Jo, je to s tou. Jsem v 7. levelu. Asi to nejde s koněm, viď? Co jsem si myslela. A taky, že si budu kupovat do budoucna Andálka nebo Sport Freeze. Ano, jak vidíte, mám 315 SC a jak víte, že každý víkend se dostává, když jste Star Rider, 100 SC, tak si počkám asi 7. Mám do toho vejít? Nevím. Jo, mám. Tak si prostě budu šetřit, nebudu je utrácet a potom si za to koupím Andala a jak můžete vidět, jsem v 7. levelu, takže dobrý, a koně mám bohužel v 8. a to je takový naprto. 8. levelu, no tak. Takový, není to zase tak rychlý. Tak a bude to mít asi tak 7 minut určitě a udělám i druhý díl, takže no já to nečtu, já nevím proč, já ani moc. Kam to máme jet? Kam až daleko? No, dobrý, to není daleko. Jsem se lekla, že je to někde daleko. Ano. Ano, Dani. Je to daleko. Tu mapu odendám pak. Teď. A jdeme za ním a já to natáčím na mobil, jak si můžete všimnout. Takže to ovládám jednou rukou a vůbec se mi to nedaří. Teď nevím, co mám vzít. A zkusím tohle. OK, tak to jsem vzít neměla. A co tohle? OK, tak jsem měla vzít jako. Tak já nevím. Jo, aha, tak už vím, co jsem měla vzít, takže nic jsem z toho neměla asi vzít. Takže dáme tohle. Tak, hotovo. Jsem si to trošku spletla. Omlouvám se. Op. A proč jsem dostala Star Ridera na 3 měsíce, nebo jsem si ho koupila, nebo jak to se mnou je. Takže jak můžete vidět, je Vízo a táta mi to chtěl koupit na 2 měsíce, ale zjistil, že tam na 2 měsíce to není a tak teda mi to dal na 3, jsem za to ráda, protože bude to aspoň díl tyto výšky, nebo já jsem si to tak pojmenovala. Ahoj, tak Barney. Proč tady mám furt tohleto? Nebudu to ignorovat. Tak, jo, mám do toho vlízt. Dobře, tak jdeme do toho. Sakra. No, dobrý.
Tak jdeme do toho. Yes. A tady bude někde Big Bunny. Jo, tady. Ahoj. Já nejsem duch, prosím tě, neboj se mě. Nekřič o pomoc, nejsem duch. To je taky blázen tohle. Nebavím se s tebou, aby bylo jasné. Nebo bavím se s tebou, ale jenom protože musím. Jasný? Aby nám bylo jakoby jasno. Protože tady se vlastně bavím. Protože musím, je to v úkolech. OK. Takže teďka mám udělat jako co ty chytrá? OK, tak asi jít ven, no. Nemůžu vědět všechno. Tak a ještě, že tady asi 2 týdny nebudu, protože jedu na dovču a ještě k babičce, takže tam budu 5 dní, takže nebudu na Star Stable, protože ani na YouTube, protože tam prostě není Wi-Fi, ani počítač. Tak teda, takže tak a potom, takže nebude už žádný videa, takže se na to připravte. Hej, kam mám jet? Jsem úplně blbá. Ne, nejsem. Jsem se lekla. Tak OK, no, tak kam mám jet? Takže mám jet. Hej. Ona je v tom, že jo. Fakt, mně se větší fail stát nemůže. A kam to ještě mířím tu kameru? A mám starý jenom to, ten to koupil včera, takže ne, že jsem vás ošidila o něco, nebo že to mám už díl, takže tak. No tak jako jsem nějak vylézt ven a no tak, co teď zase po nás budeš chtít? A už jsme zase slezli a vylezli za tebou. Jestli tak už třeba, že zabiju. Ach jo. No. Je, ty jsi venku. Krásný teleport, krásný. Ano, tak nám něco řekni. Že jsi nasedla na mýho koně. Nasedla si v pytli na mýho.